Unley Road, I have to make a presentation to the Unley Council in a couple of weeks about the potential for skyway in that street. A to je jenom začátek toho, kdy během několika týdnů bude prezentovat Austrálii velkou prezentaci o tom, jakým způsobem může být zabudován tento skyway do jednotlivých zemí v Austrálii. The council office is there, a major shopping centre with car park is there. Takže na jedné straně jsou vlastně nástupní stanice nebo kanceláře, na druhé jsou parkoviště. We've talked about a station that links from the council office to the car park. Pokud se podíváte na princip toho vlastně nádraží takzvaného přesuvní stanice, tak vlastně vůbec nenarušuje stavební architekturu a umožňuje jednoduchým systémem zabudovat tuto metodu do ulic. The other feature of Australia is that most of the population lives up the eastern seaboard. I've already mentioned so many huge spaces where no one lives. Takže tady vidíte další příležitost, a to je nejenom vnitřní městský dopravní systém, ale i meziměstský, vysokorychlostní, který umožní snadnější propojení velkých aglomerací. Again, you have two major cities, Melbourne and Sydney, both with populations around $4 or $5 million each, 4 or 5 million people each. Takže vidíte, že u nás nesou největší dvě hlavní města, to je Melbourne a Sydney, každá zhruba po 4 milionech lidí, kteří se chcou nějakým způsobem propojit. A high-speed intercity link between Melbourne and Sydney would be huge in Australia. A toto propojení mezi Melbournem a Sydney bude jednou z největších projektů v rámci toho Skyway. That's probably about 900 kilometres. Přibližně, aby se představuje to zhruba 900 kilometrů vzdálenost. Once you've done that, you can go from Sydney to Brisbane, another 900 kilometres. You can go from Melbourne to Adelaide, about 800 kilometres. A pokud jdete ze Sydney do Brisbane nebo dál, tak můžete pokračovat dalších 800 km do Adelaide. So I'm talking potential for high-speed rail up the eastern seaboard. I'm talking through our country mineral resources which are everywhere. These are potential mining operations that are being talked about in the next 2 years. Takže zatím jsme se bavili ohledně dopravy mezi velkými městy, ale je tady samozřejmě v Austrálii obrovský potenciál z nerostné bohatství a surovinách. Je možné, že se bude během 2 let otvírat další cesty k důlům a zdrojům tohoto nerostného bohatství a možnosti transportovat tyto suroviny dál. Every mining operation has product that needs to be taken to market, which generally means going to a port or the coastline. A každý tento důl nebo tamhle firma, která bude těžit nějaký nerostné bohatství, má jednu z věcí, že má nějaký produkt, který musí být dodán na trh a musí tam být nějakým způsobem dopraven. I've only started to scratch the surface, but I have talked to a couple of major mining companies who are wanting to get underway in the next 2 years. Měl jsem možnost už diskutovat s několika těžebními společnostmi, kteří připravují různé projekty na těžbu v následujících 2 letech. One said to me, what you are offering is brilliant, it's what I need. Jedna z nich, která řekla, že to, co mi nabízíte a ukazujete, tento systém je briliantní a je to přesně to, co my potřebujeme do budoucna. But I don't want to take a risk. I don't want to be the first. A zase na druhou stranu řekne, ale nechci být zrovna úplně ten první, ten začáteční, protože nechci vzít ten největší risk na sebe, naše firmy. The other one said, I want to be innovative, I want to be the first, I'm interested, give me a proposal. A druhá zase říká, ano, chci být inovativní, chci být vedoucí, chci být první, dejte mi podklady, dejte mi více informací.
If we put those two together and then start working through all the other potential operations, the opportunity for commercial skyway in Australia has to be huge. A pokud to spojíme, dáme do hromádky a vytvoříme nějaký systém, tak vám z toho vyjde, že tento potenciál v naší Austrálii je obrovský. So I see potential for moving freight, particularly mining product. Takže jedna z věcí je získávání surovinného bohatství, těžení těchto nerostných surovin. I see potential for high-speed rail, starting on the eastern seaboard. Vidím tady obrovský potenciál v dopravních systémech pro lidi ve vysokorychlostních tratích spojení jižní části Austrálie mezi sebou. And I see potential for urban transit systems in our cities. A vidí tady obrovský potenciál v dopravním systému uvnitř měst a městské dopravy. I am expecting the initial interest will be with freight and moving mining product. Co si myslí, že velmi zajímavé bude na začátku vlastně ty těžebné společnosti, které budou tlačit a snažit se co nejrychleji se dostat k tomu nerostnému bohatství. I have taken the view, and that's been agreed with Anatoly, that we need to build a test site in Australia, a 1 kilometre test site so people can see what it looks like and they can touch it and feel it. Co jsme se s Anatolem zhodli, je to, že v Austrálii musíme vybudovat nějakou testovací dráhu. Tato testovací dráha je zhruba přes 1 kilometr dlouhá, aby jsme ukázali lidem, že ta technologie funguje, aby jsme přesvědčili, že je bezpečná a zároveň také, aby získali certifikační povolení. We will build that and have that operating early next year. Takže tato testovací dráha se bude v provozu na začátku příštího roku. I have other pilot projects that are of interest where I have a lot of support and land being made available. A samozřejmě, že existuje ještě spousta dalších projektů, které on podporuje a snaží se protlačit a kde je velmi aktivní. One is a link between a train station and Flinders University entrance, 500 metres, but it goes up 50 metres up a hill. The university is very keen for us to build a skyway solution there. Takže jedna z věcí je 500metrová dráha mezi nádražím a univerzitou, která přechází přes 15, jestli to je v 15 metrech zhruba nad zemí. Ty dráhy, které budou zabezpečovat přepravu lidí a univerzita je velmi nadšená z tohoto projektu. But I've agreed with the university that they should first build a building, a multi-deck car park and some commercial activity, and we'll run skyway off the upper level of the building. Samozřejmě si taky myslím, že univerzita by taky měla vybudovat kolem toho nějaké zázemí, další budovy, obchody a vybavení a kolem toho by potom projížděl skyway. So that probably puts us on a time frame from about mid-2018. To vezme asi nějaký trošičku čas, takže očekává, že ta realizace by mohla být v prostředku roku 2018. We have interest, we need to land it, we need people to understand that it is real. Máme určitý zájem na tom, aby lidi o tom věděli, aby se s tím seznámili, aby měli více informací. But to understand the potential, I've touched on it, but across northern Australia, díváme, že těch možností je mnohem více, tak pokud překročíme sever Austrálie, less than 1 million people live in that whole area. Tak více než 1 milion lidí žije tady v této oblasti. We have vacant land, virgin land. Máme tady klasické dopravní systémy. We have high rainfall. Je tady velké množství dešťů. We have no infrastructure.
Je tady slabá infrastruktura. 60% of the children, the future generations of the world, live in the tropics. 60% dětí, které žijou tady v této oblasti, žijou v tropické oblasti. Naše budoucnost. 90% of those children live in the Asian region. 90% dětí, která tady v této oblasti je, žije v asijské oblasti. They need to be fed. Ty by měly být They need protein. Potřebují bílkoviny. They need our mineral resources. Potřebují minerální zdroje. We have the vacant land. Mají prázdné pole. What an opportunity to open up that part of our country with infrastructure such as Skyway that can take the food and the mineral resources and take it to port, put it on ships to serve that market. A je tady obrovský potenciál využít těch možností naší severní Austrálie, která tady tohle má, propojit to, dodat jim nejenom ty živiny, které potřebují, ale i vzájemně vyměnit je. So that's the opportunity I see. To je ta příležitost, kterou já vidím. But in Berlin this week, ale teď v tomto týdnu v Berlíně I have seen 2,700 plus exhibitors vidím tady 2 700 000 lidí selling their products. Trams, trains, walk around the site, everyone has a product to sell. A vidím tady lidi, kteří něco prodávají, kteří můžou prodávat jakékoliv výrobky. We aren't selling products yet, we're selling an idea. My neprodáváme výrobky, ale my prodáváme myšlenky, ideje. But as people can see our first 2 rolling stock prototype, a unibus, a unibike, they can see it is there, it is real. A jakmile lidi uvidí na této výstavě naše první prototypy unibikeů a té další technologie kabinové, tak poznají. So people can see we are selling an idea that has legs. A lidé poznají, že my prodáváme myšlenku, která propojuje. We are coming. Přicházíme. It is a good product. Je to výborný produkt. It is a product the world needs. Je to produkt, který svět potřebuje. It is a product my country needs. We don't invest in new innovative rail. We are still putting back 100-year-old technology in our train tracks. Je to věc, je to produkt, je to technologie, kterou naše země potřebuje, protože u nás se stále podporuje a buduje starý dopravní systém. We have huge opportunity. Máme obrovskou příležitost. I'm working to see if we can make it happen on our side of the world. Pracuji na tom a snažím se, aby se tato příležitost a ideje stala skutečností. I wish Anatoly and his team all the very best as they continue to firstly have their test site working and develop their product further. Přeju Anatoliovi, aby se jí podařilo tento produkt a tento systém uvést život a všem kolem něho, aby to fungovalo. And I wish you well in your respective countries on your interest and opportunities that you see for your land. A přeji vám všem do všech různých zemí, odkud jste přijeli, abyste tuto příležitost, která tady je, zvážili, pochopili a dál rozšiřovali. Apologies again, I couldn't talk in a language you understand, but hopefully you've got the message. Doufám, že vám teda ještě jednou se omlouvám, že neumím mluvit vaším jazykem, ale že jste pochopili tuhle zprávu, kterou jsem vám tady tímto chtěl předat a snad jsem vám to přeložil dobře.
Ďakujem pánu doktoru Lukovi za briliantnú prednášku. Videli sme tie možnosti, videli sme tú vieru v tomto projekte, videli sme tú vieru, tú proste istotu. Ja by som bol rád, keby sme toto pretavili, aj či na Slovensku aj iných, kde o tomto projekte budem hovoriť. Victor, what do you think now? We continue with me? With you? Maybe? Okay. Čiže pozvem teraz pána Viktora Baburia, ktorý nám povie svoje myšlienky. Ďakujem sa. Australia, but I think I will make a presentation of the technology slide. Anyway, good morning, ladies and gentlemen. My name is Victor Baburin. I'm a Deputy Director for Development of Skyway Technologies Company. Dobré ráno, prajem, moje meno je Viktor Baburin. Poďte. Som zástupca spoločnosti. As all you know, we are involved into the innovative transportation project that is called Skyway, that was developed. Takže víte, účastníci tohoto úžasného projektu, který se nazývá Skyway. That was developed by Belarusian engineer Anatoly Yunitsky for 40 years already. Tento projekt byl vybudován díky úžasnému profesoru Anatoly Junickému již přes 40 roky, na to začal pracovat. And now with his technological team, that is about 200 people involved, engineers, designers, architects that work in Minsk. Takže nyní v současné době náš tým zhruba čítá přes 200 lidí, jsou to architekti, inženýři a spousta dalších specialistů v Minsku. Our main project at this moment is we call it the test site, it's called Ecotechnopark. Co se v současnosti děje, tak dobudováváme jako technopark. And this November we plan to start the first tests of the complex infrastructure solution, waste structure, vehicle, electromotors, all in one. A teď nyní v listopadu budeme se snažit tento technopark spustit, ukázat naše technologie, jak se pohybují, jaké jsou pohony, jak to funguje, jak je to ve skutečnosti. But I want to talk today a bit more about the presentation in Berlin, in InnoTrans. A teď bych vám chtěl říct pár informací, co se týká výstavy InnoTrans v Berlíně zde. The first one story I will tell that happened yesterday after the InnoTrans. Takže chtěl bych vám říct jeden příběh, který se stal právě včera tady na InnoTransu. We were coming out with my colleagues from the InnoTrans exhibition to the S station. Takže přišli jsme z výstaviště tady na jednu vlakovou zastávku. It was about 6:30 p.m. and all the exhibitors, all those people from different companies were coming at the same station. A bylo to něco kolem 6:30 a spousta těch lidí, kteří odcházeli z výstaviště, zejména vystavovatelů, přišlo na tu tramvajovou zastávku. And seeing that traffic jam on the, not traffic jam, passenger jam, human jam on the station. A viděli jsme obrovskou masu lidí, která čekala vlastně na té zastávce. I understood that even those brilliant minds of engineers that are presenting their trains, tramlines, cable cars, etc., everyone's many software solutions, they are all in this passenger jam, and they are all going in the old train. Takže tady jsme vlastně viděli, že všichni ti vystavatelé, kteří představují různé technologie, dopravní systémy, počítače, logistiku, všechno kolem toho, všichni přišli a sešli se, aby zůstali na té zastávce, která představuje technologii před 100 lety. Yeah, all those men in expensive suits with good skin, tall, small, from Siemens, from Hitachi, Japan, Chinese, no matter. They were all going in the old S-Bahn train. Takže všichni ti lidé malí, velcí, světlí, tmaví, žlutí, fialoví, vlastně od Siemensu, od největší společnosti vlastně přišli a všichni stáli v jedné koloně zácké na jedné zastávce. And this really was a very funny picture. A to bylo velmi směšné. They are talking about innovation, but they don't have solution. Všichni se baví o nějaké inovaci a budoucnosti, ale nikdo nemá řešení. When with Mr. Hook I was on the opening ceremony of the InnoTrans exhibition,
Takže když jsem byl na otevírací ceremoniálu tohohle výstavy InnoTrans s panem Robertem Huchem, we were listening to very high CEOs of very big companies from Deutschland, from German Association of Manufacturers. Takže slyšeli jsme proslovy od velkých společností velmi známých, ať je to Deutsche Bank nebo různých výrobců světoznámých. European Commissar for Transportation, Evropský komisař pro dopravu, Head of Canadian Railroad, ředitel kanadské dopravní společnosti. From my point of view, I understood that their view on innovative transport is to take a train, put inside modern computers, put inside modern software, and that's all. Co z toho pochopil, bylo, že všichni se snaží do těch jednotlivých vlaků, těch starých technologií dát více počítačů, více softwaru, více elektriky. Head of Canadian Railroad told that his best step, like his best result in the implementation of innovations in transportation in Canada. V Kanadě ředitel vlastně této dopravní společnosti prezentoval, že jejich nejlepší nebo největší pokrok, co chystají a dělají do budoucna, is putting Wi-Fi into the train. je, že dají Wi-Fi do vlaku. Of course, this is modern. This is maybe innovative, but I think that everyone has a rather good connection of internet even in their phones, 3G. Takže samozřejmě pro ně je to asi to nejlepší, co můžou udělat v rámci svých možností, ale každý z vás má přístup na internet, můžete se podívat, co tam je a zjistit, co se děje. And this doesn't solve the problems about which those people were talking constantly. A tady tahle věc, co řekl, vlastně určitě nebude řešit ten problém těch lidí, kteří vlastně hledají něco nového. Very big cost of infrastructure. A samozřejmě, že tyto staré systémy mají velmi vysoké náklady na budování a rekonstrukci. And yesterday, or the day before, the first day at the end of the exhibition, almost about 5 o'clock p.m. Takže včera ta veletrh začal a zhruba kolem té odpoledne, kolem té 5. hodiny. A CEO from Siemens, it was a vice president of some manufacturing department or something like that. Ředitel od jedné divize Siemensu z jedné velké skupiny. He ran into our exhibition and we made a short presentation for about 3 minutes. We were just going around all our exhibition area. Takže přišel k nám, udělali jsme mu krátkou asi 3minutovou přednášku, nebo podíval se na náš stánek, něco jsme prohodili v rychlosti. And he said that this is a very interesting technology because it can be a link between an old train rail system. A řekl, že je to velmi zajímavá budoucná technologie do budoucnosti, protože spojuje tu starou tradiční technologii vlaků a novou. And the generation of self-driving cars that are coming now on the market. A přichází ta nová technologie, když budou uvedena na těch auta, které se budou sami řídit. Because self-driving cars is a good trend now, but they don't solve the main problem of the cars. It's 1.5 million people's death per year. A je to otázka vlastně budoucnosti, kdy tyto auta, které budou jezdit automaticky jako samostatní taxikáři, je to zajímavá budoucnost, nicméně to neřeší vlastní problém té dopravy. Because cars are still moving on the same level where people live. A je to z toho důvodu, že auta jezdí přesně ve stejné úrovni a ve stejném místě, kde se lidé žijí a chodí. That's why he said that if you take a train-like system but much cheaper and put it on the second level away from people, it can be... Takže pokud můžeme nabídnout alternativu, to znamená dopravní systém, který nebude konkurovat v oblasti, kde lidé žijí a chodí a bude velmi inovativní. It can give a new link, a new solution for the problem of transportation, for the existing problem of transportation. A může vám dát vlastně propojení mezi existujícím problémem té dopravy a vlastně toho prostoru, toho místa.
And you know that I'm very astonished that I'm here in the InnoTrans in Berlin. Jsem velmi rád, jsem velmi hrdý, že můžu být zde na této výstavě v Berlíně a InnoTrans. Because I had the opportunity to see the ideas of the most brilliant mind of world transportation systems. Je to z toho důvodu, že taky se můžu podívat na ty nejlepší systémy okolních firm, které tady zde prezentují. I had the opportunity to show them that Skyway exists and that Skyway can give the solution. A mám taky obrovskou příležitost prezentovat všem tady těm ostatním firmám, že Skyway existuje a představuje obrovskou budoucnost a příležitost pro ostatní. And the best thing that for the last 2 days I talked about, I think we have 200 people from different countries, from different companies. Co jsem měl vlastně jedinečnou příležitost je mluvit s minimálně 200 lidmi z různých firm, z různých společností, z různých zemí. They are engineers, they are technical guys. A to jsou specialisté, jsou to inženýři a odborníci v této oblasti. And I see that they see the idea, but they see the opportunity. Many of them, almost all of them, after the presentation, understand the opportunity of this technology. Spousta z nich pochopila ten systém, pochopila taktéž tu příležitost a byli nadšení z toho, té možnosti se rozvíjet do budoucna novým systémem, novou cestou. The exhibition continues. So today starts the public days for people to come, not only for businessmen, but just for ordinary people to come and to see the whole exhibition. Takže dnes začíná první den pro obecnou veřejnost, včera byla pro specialisty. So I invite everyone who didn't come for yesterday to come today and just to go around the exhibition and to compare the steel dinosaurs like trains or tram lines compared to our technology. Všechny vás tady tímto zvu, kdo jste neměl včera čas a možnost se na to přijet podívat, přijďte dneska si to prohlédnout, celé to výstaviště, všechny ty možnosti, které tam jsou, ty firmy, co vystavují, jaké jsou aktuální nabídky ostatních firm. So I think that at this moment I will end my presentation. Later I can answer questions if you have any. Thank you for your time, thank you for your attention. Takže děkuji vám, že Ďakujem Viktorovi. Potom tie otázky na záver. Alex? Second. You continue. Hello, my name is rsw-systems. I'm one of member of boards of Skyway Capital. Dobrý den, já jsem Alex Suchadojev, jsem jeden z ředitelů nebo vedoucích pracovníků z Skyway. And I want to tell a few words not about technology, not about opportunities of our business, but about opportunities of your business. Nechtěl bych vám říkat o různých příležitostech, to anglicky. And after several months, about 1 month, it is about 13th construction bureaus in engineering center. A následně na to už je zhruba 13 inženýrských center a kanceláří vybudovaných. I have understood that all the results will be achieved. A tam on poznal a uvědomil si, že všechny tyhle cíle a ideje budou naplněny. And now it's not very difficult to tell about project because we have very excellent results by our rolling stocks, by our great partners with Rothhook. Takže nyní už je to mnohem jednodušší přesvědčit lidi, že existujeme, že to funguje, že se něco buduje, že máme silné partnerství s Rothhookem. But this partnership has begun with contact of one people to another people. A základem vždycky toho je první kontakt jednoho člověka s dalším. I would like to tell you how, for example, Rothhook has been involved in our great team.
A chtěl bych vám říct pár detailů o tom, jak pan Huk byl zabudován do naší spolupráce. This great professional, this great infrastructure developer. Samozřejmě také s výbornými profesionály, specialisty v tomto oboru. One day had a meeting with Ludmila Hughes. Kteří umožňují rozvoj této firmy. It's great women like you, all of you. Jsou tam také ženy, jako spousta z vás tady. And one of things that unites us is the dream of realizing of this project. A jedna z věcí, která nás poslala dopředu, je, že realizujeme naše sny. And Ludmila Hughes has begun to tell about this project to Rod Hook. A Ludmila byla jedna z lidí, která vlastně prezentovala tento projekt panu Hookovi. Last winter, we has begun the discussion about our project. A lot of questions has been asked. V minulém roce jsme začali komunikaci a byla tam spousta dotazů, spousta výměn názorů a začala vlastně intenzivní diskuze. A lot of very serious questions, and after that, after communication with simple teacher Ludmila Hook, or Ludmila Hughes, Rod Hook has come to Ekatechnopark. A na základě této komunikace vlastně Ludmila pozvala pana Hooka do Ekotechnoparku, aby to na vlastní oči viděl, co se tam děje a co se buduje. It's a simple story that everyone in Skyway can do everything. Skyway, for my mind, for my opinion, give us a very big opportunity to change our life, to initiate, like Frantisek, for example, has done a great business, targeted projects. Takže tady tohle je jedna z věcí, která vlastně je, že jakmile pochopíte ten princip, uvidíte to na vlastní oči, získáte více informací, tak vám to pomůže budovat váš tým, váš systém, váš biznis a uvěříte tomu. Now you can move in different directions to build network that can finance also targeted project after closing of financing of head company. Takže jedna z věcí je teďka budování si vlastní sítě, která zabezpečuje financování tady tohoto projektu a budování dál. You can also initiate a targeted project and become in nearest future one of managers of your regional targeted projects of Skyway. Samozřejmě přichází taky příležitost vytvořit si, získat nějakou pozici v rámci budování systému ve vaší oblasti, vašeho týmu, vaší struktury a podpoření tady tohoto celkového projektu. And today, when we see in reality rolling stocks, two great rolling stocks, Unibike and Unibus. Takže dnes, když uvidíte ty dva drtící kameny, ty základní pilíře této firmy, což je Unibus a Unibike na této výstavě, které jsou představeny. I am sure that the time to attract real big investment has come. A jsem si velmi jistý, že tyto technologie, až uvidíte na vlastní oči, vám pomohou přivést další investory do tohoto projektu. Till the end of autumn, approximately in November, our rolling stocks will move. Předpokladem listopadu tohoto roku bude to věc, že tyto dva základní pilíře se budou již oficiálně pohybovat. And I can ask you one question. Is it difficult now to tell about project, to attract big or small investment, it doesn't matter? Chtěl bych se vás zeptat, je to teďka pro vás velmi těžké kontaktovat další lidi, ať jsou to malí nebo velcí investory a zaujmout je pro tuto myšlenku. And yesterday, one of our neighbors, the stand of company who develop transport city transport like
yes, cable car, has asked Victor Baburin, how did we succeed to attract such big quantity of people to our stand? It is impossible. Takže jeden z nejbližších vystovatelů kabinové technologie, který tam jsou blízko nich v pavilonu, se ptal Viktora, jak je možné, že jste oslovili tak širokou veřejnost, abyste jim to ukázali, že je to pro ně tak zajímavé. Maybe you have done a very expensive marketing company. Možná jste vytvořili nějakou velmi drahou marketingovou společnost, která to za vás udělala. What is the secret? Co je to tajemství, jak jste to dokázali? Our secret is our very strong force. Naše tajemství je naše velmi velká síla. It is network of Skyway, To je vlastně ta síla sítě networku Skyway, which unites people all over the world. která vlastně spojuje všechny lidi napříč různými zeměmi na celém světě. And we tell you at your conferences more things how future will be with Skyway. A tady je pro vás vlastně možnost pochopit, jak může být vaše budoucnost ze Skyway. Because the future will completely change with Skyway and more than Internet has done it. Ta budoucnost bude totální změna, úplně odlišná od té současné, a která bude daleko intenzivnější než jenom je internet. Будущий Skyway захран планету, Epic Skyway дальше на Богу. Thank you. And now words to Sergei Sibirkov. Maybe he will tell a few words about our future with Skyway. OK, ďakujem Alexovi. To sme ho naučili v horných salíkach. Ja by som poprosil teraz Sergeja Sibiriakova a poprosil by som tú dámu, ktorá sa hlásila na preklad z ruštiny. Prečo? Ja som naozaj nie nejak adekvátne pripravený na preklad z ruštiny. Máme tu niekoho, kto by naozaj trošičku. Poďme sa ukázať. Poďme, tak ako sme doma všetci svoji. Добрый день, доброе утро. Я много времени займу. Много времени займу, потому что мы через 10 дней будем у вас. У нас будет большая конференция, поэтому мы там пообщаемся. Не переводите, это секрет. Поэтому будет время пообщаться, чтобы не занимать после такого выступления роль глупого, что у вас переводчик. Я не знаю, если я буду знать, что переводить, потому что вы очень быстро говорите. Здравствуйте. Jako myslím, že to byl velmi pěkný pozdrav, myslím, že asi nevyzazové rozmluvy, já si vůbec toho nič nebudu tomu obrazit, automaticky pochopila. Takže, извините меня, можно сказать еще один раз, потому что я поняла все, я не сказала нашим друзьям. Через 10 дней мы будем у вас на большой конференции. За 10 дней буду преподавать у нас на конференции, myslím si, že se hovorí o Banské Bystrici. И там мы ответим на все вопросы, у нас будет время пообщаться. Извините. И там буду тогда отвечать на všetky naše otázky. Да. А сейчас я бы хотел затронуть только один вопрос. Осветить вот на чем перед тем, как нам поехать на InnoTrans на выставку. A teraz predtým, ako teda pôjdu na Banskej Bystrice, by ste nás chcel opýtať jednu otázku. Вчера наш общий друг Стефан искал наш стенд 4 часа. Včera náš veľmi dobrý priateľ Štefan ich hľadal 4 hodiny. Да? 4 часа. 4 hodiny po slovenskom jazyku. Это говорит о том, что выставка большая. Toto hovorí o tom, že táto výstava je naozaj obrovská. Да, 200 компаний, более чем 2700. 2700 компаний из 60 стран мира. 2800 firiem zo 60 krajín. И я вам сейчас скажу вещи, которые на немцах, вот с кем мы сейчас работаем, действуют просто убийственно.
Или очень сильно? Ja nie знаю, На немцев, да. tento pán by chcel niečo povedať, ja nepoňala Nemca, думаю... На жителей Германии, на немцев. Да, но если я только спросила, потому что я не знаю, если я очень хорошо поняла. Chcela nám niečo povedať o nemeckej národnosti, teda o Nemcoch. Dúfam, že to nie je nikto rodák Nemecka. Потому что они spрашивают, как найти стенд Skyway. Oni sa pýtajú, ako nájsť, ja nepoňala, как найти что? Стенд Skyway. Ako nájsť teda stánok Skyway. To som, извините, это я тоже делала. Я спросила, как найти вас. Их очень тяжело найти. Еще один раз скажите, пожалуйста. Не просто найти. Они говорили, даже что не легко их найти. Я не думаю, что это очень тяжело, потому что это было очень хорошо для меня. Так вот, теперь мы отвечаем. Ищите стенд Siemens. Да. Hľadajte stánok Siemens, lebo je naozaj obrovský, to время. Его невозможно не найти. Он самый большой. Jeho nemožné nájsť, pretože naozaj je najväčší zo všetkých. И когда вы найдете стенд Siemens, A keď nájdete stánok Siemens, то между Hitachi и Kawasaki находится Skyway. teda medzi Hitachi a Kawasaki nájdete teda náš stánok. И это правда. A to je pravda. И сразу для немцев это шок. То есть они понимают, что Siemens, рядом Hitachi, Kawasaki и прямо посередине Skyway. Teda Nemci vlastne nepochopili, ako možno teda nájsť Skyway a niekde, kde je teda obrovský Siemens. A ja to neviem povedať. Hitachi, Kawasaki. Hitachi, Kawasaki. Да, я сказал. И поэтому вопроса, существует ли Skyway или не существует Skyway, для немцев не существует. Нет этого вопроса. To bola otázka, či vôbec existuje teda Skyway, pretože myslím si, že Nemci si asi mysleli, že je to nejaká obrovská spoločnosť. A teda keď videli, že Siemens je teda najväčšie, tak proste nepochopili, že prečo Skyway asi má taký maličký stánok. To som si aj ja tak nejako trošku myslela. И второй момент. Возле стенда Siemens'а, Hitachi постоянно много народу, потому что дают сосиски, наливают виски, шампанское, пиво, кока-колу. Okolo teda stánka Siemensu, Kawasaki a Hitachi je neskutočne veľa ľudí, pretože teda nalievali, ponúkali a tak ďalej. Da? У нас нету даже воды, извините. Teda pri tomto stánku Skyway sme teda, ja som aspoň teda nevidela vodu, nič sa nenalievala, nič sa neponúkalo. Но вы сейчас сами увидите, народу возле нашего стенда больше всех. Aha, a teraz teda situácia zmenila, teda je tam oveľa viac ľudí, ako teda pri Siemense a ostatných pristánkoch. Вчера к Виктору подошли маркетологи одной компании и говорят, что вы такое делаете, что народ к вам идет, а у нас никого нет. Teda ľudia sa pýtali kolegu, že kolega, izvinite, jak sa Виктор Бабурин. Viktor Baburia. Sa teda pýtali, že čo robia, keď teda všetci ľudia sú tam a nie sú pri iných stánkoch a tak veľa ľudí o nich. Я думаю, ответ здесь один, у нас общий, мы делаем Skyway. Aha, u nich je, odpoveď bola, že teda u nich je odpoveď jasná, neviem, či je to obší. Čo také je obší? English. Общий. Совместный. Совместный. Совместný. Вместе. Джекбянер. Jak? Сполоченный. Spoločný, da. Čiže ich záujem je jasný a cieľ je jasný, je to Skyway a oni teda prezentujú, čo robí Skyway. Ну, остальное вы сами увидите на стенде, поэтому куда мы сейчас все и поедем. На выставке. Aha. Остальное увидим на выставке, куда мы сейчас и поедем. Osobne teda uvidíme na výstave, kde teraz pôjdeme. Спасибо. Ďakujem aj Zerpeňovi. Samozrejme, že budú tie možnosti kladenia otázok na tej konferencii, ktorú Zerpeň spomínal. Ešte raz dovažujem 2. október, Banská Bystrica. Môžeme teraz prejsť k otázkam a odpovediam. Can we move forward to, because people have some questions and we can answer. Okay? Otázka. No? Môžeme.
Môžete sedieť. Ja sa ospravedlňujem, ak kolegov a kolegyne nezaujíma táto otázka, ale pre mňa Skyway Austrália je srdcová záležitosť, lebo už 15 rokov tam žije syn. A dlho mi trvalo, aby som ho presvedčila, nech nakúpi akcie, lebo máte, že to je ten multilevel. A veľmi dobre vie syn, že v roku 91 multilevel a na Slovensku máme s ním veľmi veľa skúseností, aspoň naša rodina. A keď som ho konečne presvedčila, vďaka pánovi Rodovi Hukovi a jeho videám, že teda nech si ich kúpi, mi to trvalo 2 mesiace od mája, tak sme zistili, že vlastne v Austrálii nemôžeme registrovať austrálskych občanov. Tak sa chcem spýtať, či to je trvalý stav, či sa niečo za chvíľku zmení a prečo teda je to takto, že Austrália je vlastne prvá, ktorá začne zrejme s týmto projektom úplne vážne a austrálski občania nemôžu nakupovať akcie. Rod, it's a question for you. The lady asked that her son is living in Australia and he is registered in Skyway, and there is a problem that the Australian people have the possibility to register. Sorry, to buy shares. We consulted with the local lawyers and it's all about the legislation, so that's why it's impossible for Australian citizens. It's not a question for us, it's a question for the governments and the legislation. We will be able to do investing in specific projects, but I can't, under Australian law, ask Takže pokud můžeš odpovědět na první otázku, není to otázka systému změny v rámci Skype, ale je to v rámci zákona Austrálie, kterou oni nemůžou ovlivnit nebo změnit. Takže je to ve vyšší moci. Under Australian law, I can't ask people to send me money. Takže pokud se budeme bavit o australském právu, jak vlastně je to s těmi penězmi. Just because I'm a nice guy. Takže to je, jak bychom se bavili s oblohou. I have to have something that they can invest in, and that will be a commercial project. Takže je možnost do něčeho investovat, ale musí to být obchodní projekt. Yeah? But if your family keep in touch, we can tell them what opportunities. Spojení s vaší rodinou, tak by se vám budou snažit pomoci, jak to udělat. Synovi odporučiť, dať mi inštrukcie. Budeme tu mať možnosť, samozrejme oficiálne už po tomto, čo pán Rodku povedal, sa s tým spojiť a všetko urobia preto, aby táto možnosť bola možná. Jinými slovy, jestli to tak chápu správně, tam bude možnost do adresních projektů, ale na akcí. Áno. Bude možnost teda investovat do konkrétních projektů. Konkrétně. Chcem sa zapýtať, že prečo teda nie je možné austrálskych občanov, keď neregistrujú, keď majú pas alebo ID card ako každý iný. Ja mám zo pár kamarátov Austrálčanov a rád by som im to ukázal, preto sa pýtam, že či je to možné. No však ja... So properly, the first question of the lady. So the Australian people, he has a lot of the friends over there, and probably he wanted to show them his project. So he wanted to so it's already Australian citizenships. I don't know whether I explained it well, but we do have laws that stop people asking for money, and then they disappear and the money goes. To znamená, že v první fázi chtěli by zastavit vlastně pozývat lidi, kteří vlastně investují peníze a pak oni takzvaně přijdou. So one of the solutions legally
is be in existence, operating as a company for 2 years with a track record, then you can invite people to invest. Takže to, co je oficiálně legálně možné, je pozvat je do projektu, který je oficiálně podpořený, který má nějakou historii a který je skutečný. Or I have to be able to describe clearly what someone can invest money in and they can make an informed decision. Můžu? Tady to, because I believe the translation wasn't correct about the one thing. Já si myslím, že tady on říkal, že oni mají takové právo v Austrálii, že nemůžou vlastně pustit firmu, která tam něco nabízí, aby vytáhli z lidí peníze, a potom vlastně zmizí. To znamená, že to, co on teďka říká, jestli jsem to já pochopil správně, takže si myslím, že ano, tak až po 2 letech, jak se firma prokáže, že je zadlužený, tak teprve v ten moment oni pustí tyhle investice. Už je skutečný projekt, který už tam je. Přesně tak, jo. Proto oni teďka říkají, že tam je možnost investovat do takzvaných adresních projektů, jo. Ale že teď prostě ta administrativa australská to nepovoluje. Tak to, keď má australský pás, keď Austrálčan zatiaľ nemôže. A ja si myslím, že zbytočne o tom the opportunity will surface over the next year because we have been in existence now for more than a year. Takže tahle příležitost bude otevřena příští rok, protože v současné době existují 1 rok oficiálně, ta firma založená v Austrálii. And if you have interest in the Australian operations, or you have people in Australia, take one of my cards and let them keep in touch with me. And when the opportunity's there, we'll make them aware of it. Takže pokud máte lidi v Austrálii, tak vemte si tady ode mě moji kartu, držujte kontakt s těmito lidmi ještě 1 rok, abyste je nestratili a v momentě, kdy tato příležitost bude otevřená pro ty Australany, but our laws are very much geared to protect investors' money. As I said before, it may have been translated right. Our laws don't allow people to advertise, ask for money, and then not be accountable on how they deal with it. Takže to je vlastně ta věc, že se několikrát stalo u těch firm, že prostě prezentovali nějakou příležitost, vybrali nějaké peníze a potom zmizeli bez jakékoliv akce. Takže proto vlastně ta vláda má tyhle práva a tento systém, aby ochránila ty investory. OK, zodpovědáme. Další otázka. Thank you. Thank you. No. Good morning, gentlemen. I was studying in Slovak at first, so my colleagues will understand my question. Takže som pozdravila. Pardon. Moja otázka bude zameraná na marketing a propagáciu projektu ako takého. Takže. So my question is more or less oriented on... Které jsou v ruštině. Even if translated from the Russian, anebo pokud jsou potom následně překládány z ruštiny, don't actually say things the way we would say them. A neříkají úplně přesně všechny věci, které chceme, aby říkali. Which is why we have written that. To je proto důvod, proč jsme tady touhle brožuru napsali. It's the Skyway photos, but it's written in Australian the way we would write it. You're welcome to a copy. Takže tady tohle je myšlenka Skyway, která je upravena podle Austrálie, podle skutečnosti a chceme, aby se šířila dál a pokud vás to zaujme, můžete dál kopírovat. The other comment I get when I talk about this in Australia is, where can I go and see it?
Jedna z dalších věcí, co bych chtěl komentovat, je otázka té garance. And it is still early days. I can say, wait till the end of November and you can go to Belarus. Tak je to ještě pořád stále na začátku, ale chtěl bych říci, že ten konec listopadu se blíží, co se bude dít v Bělorusku. I could say, come to Berlin this week and you'll see the first rolling stock. Chtěl bych říct, přijďte se podívat do Berlína na výstaviště, uvidíte první ty základní pilíře naší firmy, našeho dopravního systému. When we build a test site in Australia, we will be marketing. Takže jakmile budeme mít hotovou testovací linii v Austrálii, tu testovací trať, tak následně potom budou provádět marketing. Because I can take people to go and see it. Protože chce vzít lidi a ukázat jim garanci a jistotu. We'll take the media, we'll take every potential commercial interest to a test site. If they can see it and touch it, I'm confident they'll buy it and our marketing will take off in a new dimension. A v momentě, pokud bude moci těmto médiím, těmto zástupcím, těmto firmám, společnostem ukázat funkční systém a svést je v tom a přesvědčit je, bude daleko jednodušší, aby o tomto systému dále publikovali, psali a uvedli to mediálně v pozornost všem ostatním. Thank you. Ja by som tým médiám možno trošku pridal. My sme organizovali konferenciu v Bratislave 2. júla. Oslovil som 5 médií. To boli 3 televízne spoločnosti. Všetky odmietli tým, že to propagácia spoločnosti s tým nechcú mať nič spoločné. Čiže na jednej strane, áno, je to cesta, na druhej strane to nie je tak ľahké. A keď sme boli na ministerstve dopravy a keď sme podpisovali kooperáciu s fakultou, respektíve so Slovenskou technickou univerzitou, tak sme tam cez nejaké kontakty našli človeka z ČSTK. Tí proste urobili takú trošku propagáciu, ale máme tu proste teraz po tejto konferencii, o tejto výstave a pevne verím, že aj s nejakými prídavkami od pána Rodahuka a od Viktora Babulina urobíme článok a to pôjde v slovenských médiách, pôjde to aj v českých médiách, slúbujeme? Áno, máme tu zodpovednú osobu, máme tu zodpovednú osobu, ktorá urobí proste článok o tejto konferencii, urobí článok o InnoTrans, urobí článok o Skype a takto myslím si, že o osobných nejakých takých známostiach, lebo je to proste tak. Áno. Áno. Он как раз говорит, что переводчикам не платят за вопрос, почему не наняли переводчиков. Друзья, мы все сами. Спрашивают, почему в таком месте? По той же причине, что и воды нет. Да, друзья, и тут задают вопросы, что это было. Это хорошее кафе недалеко от выставки. Мы здесь собрались для того, чтобы пообщаться. Мы не снимаем дорогих залов, мы тратим деньги, друзья, но работа у нас идет. Вот это ответы на всем нашим злоупотребителям. A je tam spousta lidí. Можно, конечно, платить понты и снимать все дорогие залы. Зачем тратить деньги, когда их есть куда нам тратить? Поэтому мы с утра собрались здесь, попили кофе. Мы в 8 утра собрались, даже пол-8 по Берлинскому. Попили кофе. Здесь есть хороший залочек, экран, ресторанчик. Ну, такой кафешка с символическим названием «Мимино». Вот, в Берлине. Вот, над нами ходит метро, слышали, звук идет постоянно. Так что, друзья, это нормальная работа. Мы не пытаемся себе представить что-то, что мы не есть. Мы никакие не колотим понты. Мы не пытаемся какую-то пыль пустить. Пыль в глаза. Мы делаем то, что мы делаем. И показываем то, что показываем. Так что, друзья, абсолютно верно, так сказать. И сейчас то есть, почему нет с первоклассными переводчиками, первоклассных залов? Друзья, потому что работать надо, а не понты колотить. И Ротхук сегодня приехал не зря сюда, потому что это люди, которые своим трудом, своими структурами собирают по $500,000. Вот эти люди, вот эти ребята из Чехии и Словакии.
My jsme investovali spoustu or we can just use the agency and promote it from person to person, from people to people. Vždycky nejlepší je efektivnější prezentace osoba k osobě. That's all. Yeah, but there are a lot of companies which are suspicious and some are already in bankruptcy, and a lot of potential investors are afraid to invest in this super project when they find out that it's an LS system there. So let them be afraid. I can't help here, so that's all. If they are afraid to invest, so let them wait a bit more. Pokud investoři, kteří se obávají investovat v současné době, tak dejte jim čas a prostor, aby vydrželi, aby viděli více výsledků a skutečností. Ano, kolegovia, kolegyně, vážené dámy, vážení páni, prosím vás, na takéto otázky bude času 3 dny v Banskej Bystrici do týždeň. Nezdržujme ich zbytočne, lebo na stánku naozaj nie je nikto. Ano, posledná jedna otázka. Já bych se chtěl zeptat, zda jak dlouho vlastně po certifikaci prvního systému technoparku se bude stavět první trať a kde? First question, when could be started the first project after the finishing of finalizing the technopark? What was the leading first project which we Respektujeme ostatní, takže nesedíme. No, nekončíme. Nepovedal som, že končíme. If I'm not mistaken, Mr. Hook said that he sees that first project in Australia after the test site will be Flinders University, and if I'm not mistaken, in the middle of 2018. Yeah. Takže první věc, která bude po dokončení certifikace technoparku, bude první projekt v Austrálii na Flinders University, kde se to očekává v polovině roku 2017. This is what we see at this moment. To je to, co vidíme nyní v současné době teď. And this is what I can tell openly, or Mr. Hook can tell openly at this moment. A to je to, co vám můžeme otevřeně říct nyní zde. And we must all understand that after such great milestones as InnoTrans exhibition, pokud si můžeme říct si tak jedinečná výstava InnoTrans, kde prezentujeme první 2 naše klíčové systémy, základní kameny dopravy. And the beginning of test in November on test site. Pokud si vezmeme v úvahu začátek listopadu a začátek testování oficiální našich technologií. Many things can change, and many things can change very fast. Mnoho věcí se může změnit a může být mnoho rychlých změn. Those potential customers who are looking at us and who don't want to be the first, spousta potenciálních zákazníků, kteří ještě nechcou být prvními, can now receive arguments to start the work of the projects. Můžou nyní dostat argumenty a reálnou podporu toho, aby začali na svých projektech pracovat. Dobre, myslím si, ano. Kdo to bude certifikovat? Jestli ten certifikát bude platný pro celý svět, nebo třeba jenom pro Bělorusko, nebo pro... Okay. Last question. Who will be do the certification? Which company or which group? May I ask you, you will be here today on the exhibition? Yes. Yeah. It's great because you can talk directly with the engineers who were involved in the construction of rolling stock and railway structure. Pojdete dneska na výstaviště, ano, tak můžete přímo osobně mluvit s inženýři, kteří budou zodpovědní za tady tuhle certifikaci, kteří mají na starosti tyto projekty. And they will answer about the process of certification that goes now in the budou vám přesně detailně informovat o tom, jak probíhá proces certifikace a jak je fázi. In addition, from an Australian perspective, co se týká tady tohohle z hlediska pohledu Austrálie, we are dealing with designs undertaken in Belarus. Pracujeme s designéry, kteří jsou na základě v Bělorusku.
I've already said I've taken 2 Australian engineers with me so that company can start working with us on Australian certification to Australian standards. Takže to, co jsem vám již řekl, je, že jsem vzal 2 své kolegy specialisty, odborníky, kteří navštívili Bělorusko, kteří nyní pracují na tom, aby se tady tahle věc rozjela to certifikační v Austrálii. But I have to, in Australia, have it approved by a rail regulator. Takže samozřejmě musíme mít povolení a certifikaci od místního autorizačního úřadu. And accredited by a Minister of Transport in each state as being safe and suitable. Takže tohle musí být taktéž potvrzeno ministerstvem dopravy Austrálie a musí být schváleno na všech úrovních. So there's a process that starts with the design, independent certification and government approval. Takže ten celý projekt se stává za nezávislé studie, za celkového systému konceptu, potvrzený vládou a certifikace nezávislou společností. Just one other comment. I'm running low on cards, but I've got some cards here. If you pick up one of these and you see Larry Walcott, that's not me, that's my business partner, and she's more into marketing, and she'll be back in Belarus in another month. So if you take one of the cards and you see her name, don't be confused. It's part of the process. Takže mám tady i nejenom svoje karty, vizitky, ale i mojí kolegyně, takže se nebojte, když uvidíte jedno malý večku, která velmi často jezdí do Běloruska, spolupracuje na tomto projektu, takže můžete kontaktovat přímo, když budete potřebovat nějakou pomoc. Je to veľmi ľahké, ja som s ňou zopakoval cez Skype. Je obvykle veľmi milá dáma, môže potom poskytnúť Skypeovú adresu. Ja by som na záver, nakoľko čas tlačí, lebo stávate prázdny, určite sa tlačia ľudia, ja by som chcel poďakovať veľmi srdečne. Ale predtým, ako sa oficiálne poďakujem aj vám, aj tu prítomným, pán Rodolf ma požiada, kvôli médiá, aby sme sa nerozodekali, aby sme si urobili spolu s ním vonku spoločnú fotografiu. On tú spoločnú fotografiu pošle do Austrálie, do médií, čiže zase bude taká trošku propagácia. Teraz dovolte mi poďakovať sa osobne pánovi Rodovi Hukovi. Pánovi Viktorovi Baburinovi. Alexovi na veľmi veľkému priateľovi Sergejovi Zigriakovi, ktorý skutočne vítam za 10 dní na Slovensku v Banskej Bystrici. Čiže teraz sa premiestneme von na spoločné fotografovanie. Áno, ďakujem aj vám za odvedenie všetkým. We are moving on one side. Друзья, сейчас будет общая фотография. Настрой вы видели, все как бы замечательно. Я, конечно, понимаю, что есть некие язвительные это самое, но я просто неудобно было говорить, когда это сейчас закончилось, я выхожу. Друзья, это очень уютное кафе «Мимино». Вот, мы здесь вечером, завтра будем еще проводить встречу с нашими партнерами. Попросили его. Приветствую, тут уже все свои. Словакия. Да. Все приветствую. Мы все в прямом эфире показывали, так что это... Нас просили просто... Вот. Идет. Что-то не видно ничего. Так, всем привет. Да. And a lot of people see this broadcast, about several thousands. It's amazing the coverage that social media has around the world. So everyone can become a little TV channel. Yeah. Just broadcasting. Because some TV channels don't even have some broadcasts. Amount of people. Кстати, на самом деле род всякие публичные мероприятия тоже может транслировать по австралийскому перископу. Yeah, so I remember that you've done, when you've done your presentation at Alex
подходим опять к нашему... Сейчас заходим на InnoTrans, видите, с Родом, с Виктором, с Алексеем. Говорили, контроль. Sorry, can you keep it? Ausweis. Туда? Сейчас, друзья, безопасность, проходим. Сейчас, секундочку. Опа. Так, друзья, прошли безопасность. Сейчас вот мы, вон Виктор с Родом, едем, сейчас идем на наш стенд. Ну, заодно вы будете видеть, как всегда, выставку. Вот Род. Сегодня, значит, скажем так, public days, то есть дни, когда на выставку приходят просто люди, интересующиеся, это уже не бизнес-дни, поэтому сегодня мы видим гораздо больше людей, сегодня уже толпы ходят. Я думаю, что сейчас придем на наш стенд, будем смотреть, как у нас там обстановка, потому что сегодня планируют прийти много людей, поддерживающих Skyway, которые не попали в первые 2 дня. Вот, так что будем держать в курсе. Будем обязательно. Хочется поесть. Я сейчас на 20 минут отключусь, перекушу какой-нибудь сосиской. Да, видите, Виктор, то есть мы в режиме таком, мы-то с Алексеем успеваем позавтракать утром, так как мы живем на квартире. А сегодня в 8 утра мы начали первую рабочую встречу именно по просьбе наших словакских партнеров. И Род очень любезно согласился и поехать с ними, пообщаться. Вот, и это очень для них было очень важно, что не просто на стенде они приедут, посмотрят, а Род персонально выступил, ответил на вопросы. Вы все это видели в эфире. То есть это как раз работа с достойными партнерами, потому что Чехия и Словакия это сейчас, наверное, самая крупная структура и по построению, и по привлечению инвесторов, инвестиций. Поэтому к ним отношение соответствующее очень такое, очень уважительное, очень хорошее. Сейчас подключаются наши партнеры с Канады. Здесь были структуры с Лондона. Вот, это как раз вот то, благодаря чему нам сейчас... Ну вот, друзья мои, пришли на наш... Еще раз показываю для тех, кто там, так сказать, только подключился, или кто представляет, что, друзья, у нас, видите, вот, уже наши партнеры.